Pokud nejsi spokojená se svou pletí a nechce se ti ztrácet čas a utrácet peníze v předražených kosmetických salonech, máme pro tebe skvělé řešení. Ošetřující LED masky na obličej InSportline jsou skvělé přístroje, které ti pomůžou zlepšit kvalitu pleti v pohodlí domova. Pomocí působení fotonového světla se ti podaří zbavit akné, pigmentových skvrn, redukovat vrásky či pyhy. Fotonová technologie využívá světelných vln o specifické délce, které prostřednictvím LED diod pronikají do kůže. LED maska Hillmana navíc disponuje galvanickými elektrodami. Mikroelektronické ošetření napomáhá k redukci vrásek, prokrvení obličeje a podporuje cirkulaci krve. Oblast v okolí očí je opatřena gumovými podložkami, které chrání proti otlakům. Ovládání je velice intuitivní a zvládne ho opravdu každý. Na ovladači si jednoduše nastavíš barvu světla, intenzitu světelného ošetření, případně u masky Hillmana i intenzitu elektronického ošetření. Před nasazením masky doporučujeme intenzitu snížit na minimum. Tlačítkem Flicker spustíte blikání masky, které zintenzivní účinky. Masky disponují kvalitními LED světly, které nespůsobují žádnou bolest, jako tomu bývá při laserových ošetřeních pleti. Různě nastavená vlnová délka pak má i specifické účinky při péči o pleť. Červené světlo stimuluje produkci kolagenu, je vhodné pro zmenšení pórů, opravu tkání a nahrazení starých tkání pokožky novými. Zelené světlo pomáhá srovnat barvu pigmentu a urychlit regeneraci pokožky, snižuje mastnotu. Modré světlo je vhodné pro zničení bakterií a sklidnění pokožky, zároveň potlačuje záněty. Žluté světlo dodává pokožce energii, redukuje vrásky, srovnává barvu pigmentu a zlepšuje jemnost pokožky. Fialové světlo je vhodné proti akné. Světle modré světlo podporuje energii buněk a metabolismus. Bílé světlo zlepšuje pevnost pokožky a zrychluje metabolismus tkání.